Ahoj holky, jsem tady s dnešním dalším každodenním ranním stylingem, ale teď to bude trošku jiný. Předem upozorňuji, že to bude možná malinko delší a že to nebude jenom o stylingu, ale že v tom videu díky stylingu vysvětlím pár principů zákona přitažlivosti a toho, jak do života přitahuju věci. Vy, kdo mě sledujete jenom tady na Styling Tips and Tricks, tak já mám ještě na Instagramu účet, který se jmenuje jenom Syndikata Jama jednoduše, a to je taková reality show a tam mluvím v věcech různých, o životě, úspěchu, financích, hojnosti a tak o tom, jak si tvoříme realitu, o zákonu přitažlivosti a o všech těchto těch věcech. Takže pokud vás to zajímá, tak se připojte ke mně ještě na Syndikata Jama. A pokud ne, tak prostě buď tohle video vydržíte celý, anebo ne, to je jedno. Není to vlastně nějaký úplně strašně strategicky důležitý stylingový video, je to zase jeden z takových mých tajných typů, triků, který vám chci předat. Zase zářím, tak se smavím. A zase vy, kdo mě sledujete jenom na Syndikata Jama, sledujete vlastně tu moji reality show, tak pokud by vám vadilo, že v tomhle videu kromě toho vašeho klasického, a teda dneska to bude nějaký to, jak do života přitahuju věci, vadilo, tak prostě vypněte, je to velmi jednoduchý. Jo, tak jdem na to. A tak teď už mi zase přijde, že jsem jako moc tmavá. Takže dneska jsem, vidíte, jako trošku za takový jako strašidílko zase, a to je jenom z důvodu, že jsem vám chtěla ukázat, koupila jsem si pár věcí v sekáči zase, ještě než ho zavřeli zase, jenom jsem vám ještě nestihla ukázat, a koupila jsem si tam tenhle topík, jo. Teďko se nedívejte jakoby na to, co jsem tady s ním jako spáchala, jo, já jsem jenom chtěla, abyste ho viděli, a zase jsem vám chtěla ukázat nějaký trik, jako proč si takovouhle věc koupím, když stojí třeba 20 korun, jo. Tak v první řadě může se vám někdy hodit na jako takovýhle topík, buď už prostě třeba jenom s těma roztrhanýma džínama, ne s tímhle tričkem, jo, to pominíte, prosím. Nebo třeba přes klasický úplně jednoduchý černý pouzdrovky. Teď nevím, jestli to jsou klasické, ne, to nejsou klasický jednoduchý černý pouzdrovky. No, to nevadí. Prostě úplně klasický jednoduchý černý pouzdrovky, když budete chtít, který jsou jako opravdu tak jako na tělo. Když budete chtít prostě třeba na nějakou party nebo tak něčím ozvláštní, tak si na sebe prostě natáhnete tenhle topík a tím pádem tady budete mít pouzdrovky dole, budete mít černou pouzdrovou sukni, tady budete mít ten topík, takže na to. Další věc, co s tím můžete samozřejmě udělat, je, že z toho uděláte sukni. Zase potřebujete občas, teď budou Vánoce, party asi nebudou, ale normálně mraky, jako spousta party a když jsem měla sekáč, tak to byl záchvat, prostě, co ženský byli schopni utratit 500 korun, prostě i víc, za kvůli jedné párty, za hadry, který nikdy nepoužijou. Když si koupíte tohle, tak vidíte, že to budete používat pořád, pokud je to váš styl. Když ne, tak třeba jenom na ty Vánoce. Takže, a jo, zase, vy si můžete pod to vzít třeba dlouhý nějaký hrubý svetr, nebo prostě to nechat jako elegantní, nebo si k tomu vzít prostě jenom třeba bílý triko, džísku. Jo, tam je spousta variant, který bych mohla rozebírat dlouho, jenom jsem vám chtěla ukázat, třeba budete mít Vánoce doma, proč jako byste neměli být ozdobený i vy jako Vánoce. Nevím, teď není to tmavý. Tak, dobrý. Slíkám, protože samozřejmě to není úplně ten trik, který jsem vám chtěla ukázat. Hlavně jsem vám chtěla ukázat další věc, kterou jsem si koupila v sekáči, je tenhle polštář. Je krásná, úplně taková ta přírodní bílá, ono to je asi nějaký Beldej Home, takže takovýhle polštáře prostě fakt můžou stát od, v takových těch lepších obchodech od 300 nekonečný množství, u Vietnamců třeba 100, ale já mám jakoby celý můj domov zařízený v takovým mým trošku jako syndiovským ujetým stylu, a což jako obnáší zvířátka, chlupatiny, zlatá, stříbrná a tak. Takže jsem si ho samozřejmě koupila, protože zase v sekáči stál nějakých asi 30, 20, 30 korun. A teďko co s tímhle, jo.
Tak co já dělám? Občas chcete, jako k mýmu stylu se to hodí, k vám pravděpodobně ne, ale pokud třeba máte nějaký růžek, já styluju i jakoby svůj interiér samozřejmě, občas i někomu styluju, když chce, tak já dělám takový rohy, koutky a myslela jsem si, že to je nějaká moje věc a teďko jsem zjistila, že jedna taková hodně jako uznávaná interiérová designérka z Anglie to dělá a jako říká, že by se to jako mělo dělat, tak mě to velmi potěšilo. No, takže sledujte, já prostě, ne na tenhle samozřejmě, ale když mám nějaký třeba obyčejný polštář nebo jenom povlak, no tak já si z něj prostě udělám takhle jednoduše polštář okamžitě. Tyhle polštáře, když byste si ho fakt jako chtěli kupat, tak ty, já nevím, kolik vymyslej za to peněz, jo. A buď to teda jako sešijete, anebo já to prostě nechám třeba takhle, jenom to tak jako, když je trošku delší, tadyhle na té straně, kde je jakoby guma, kde je pas, ups, tak to, ano, tak to jenom takhle zahnu. Tak vypadá, že možná ten to přitahování ani sem nebudu dávat, protože jestli na něj někdo čeká, tak teď už je určitě otrávený. Jo, že to prostě jenom třeba zahnu, anebo pokud to právě chcete ten topík, může to mít celý rok jako polštář a na Vánoce ho vytáhnout, prostě jako vánoční topík, tak to jenom zadělám spínacíma špendlíkama, nebo jo, spínací špendlík. Prostě jako zevnitř, tady taky zevnitř, no a ten jeden prostě to jenom otočíte. A tohle je, jakože to není jako polštář, na kterým byste se nějak brutálně váleli. To je polštář, který třeba v tmavém rohu, nebo v něčem, co chcete tak jako rozsvítit, rozzářit, tak vám tam udělá ten efekt. Vidíte, že on funguje i jako zrcadlo, takže odráží světlo. No a poslední tip. Můj oblíbený. Kromě toho to navlíkám třeba na ošklivou krabici, kterou mám někde v polici, nechci se na ní dívat. Na květináč velký, na kytky, který je někde v tmavém rohu a chci, aby vypadal hezky a tak dál. Ale co dělám jako nejvíc a mám pár takovýchhle topíků a prostě to tak, jako když mě to pomrzí, jak to sundám, když jako, nebo to potřebuju, nebo tak, tak já, přátelé, oblíkám i lampy. Jo, vidíte nožka z blešáku. A tohle asi z IKEA ten a jako žádná hit paráda, že? No a když byste chtěli nějaký tenhle ten, já nevím, jak se to jmenuje, já si vždycky nemůžu vzpomenout, no prostě ten utrál na žárovku, teď se to snažím jako oblíknout, jo, ale tady zrovna, tahle ta je trošku jako menší. Tady se to hodí i k té zlatý nožce. Vrať se zpátky, ohni se. No tak, buď hodná, ohni se. A udělám z toho prostě jakouhle nádhernou lampu. A tam prostě jako nemusíte dělat vůbec nic, to se jenom otočí dovnitř. Až mytec, jo. A dělá to krásný takový tlumený světlo, takže zase v nějakým jako rohu, teď není v zásuvce samozřejmě, v nějakým rohu prostě vám udělá nádherný ten. A to je jako, že jo, když koupíte třeba zebrovatou minisukni, tak na to navlíknete zebrovatou a můžete si prostě ty širmy, já ne, jak se to jmenuje? No, tohleto. Můžete si je měnit prostě, jak se vám zlíbí, že jo. Teď najednou změníte styl, nebo se vám už tohle nelíbí, slíknete sukni, dáte ji do šuplíku nebo ji vyhodíte, za 20 to vám může být celkem jedno, určitě utracíte spoustu peněz za různý jiný věci. A je to. Takže doufám, že se vám tyhle tipy líbily. No a teďko vám chci říct něco k tomu přitahování. Vy, kdo jste tady vydrželi, nevidím, jak dlouho mluvím, tady to není vidět, no, tak vy, kdo jste vydrželi, tak. V minulém reality show jsem mluvila, nebo v předminulém o tom, že nevadí, když nevíte, co chcete, ale nesmíte u toho zůstat a musíte se posunout na to, co chcete. A někdy se to prostě děje jenom v hlavě a někdy se to děje jako živou skutečností. Takže já jsem asi před týdnem nebo tak dostala stylingovou výzvu, ať udělám outfit bez černé barvy. Tak já jsem hned věděla, co to bude. Vytahla jsem tyhle džíny, začala jsem je stylovat a zjistila jsem, že jsou úplně blé, že je to hnusný a že vypadám jak zdravotnický personál. Vůbec se mi to nelíbilo. A řekla jsem v tom videu, že jo, tohle úplně super, umím si to představit, kdyby ty džíny byly jako s dírama, taková tvrdší, tlustší džínovina, ty já bych mohla nosit. Takže vlastně vidíte, z toho, co bylo blé a hnusný, jsem okamžitě vydefinovala, jako, jak by to mělo vypadat, aby to bylo
super a aby to bylo tak, jak to chci mít. O týden později jsem se vypravila do sekáčů a první, co bylo, vlezla jsem do takového, kde normálně moc nechodím, protože to tam mají na mě drahý, třeba za 150 korun. A první, co tam viselo, co byste asi tak hádali, byly tyhle džíny s dírama, s tvrdý kvalitní rifloviny a ještě navíc, jako jsou to ta značka Hadej, což si můžete domyslet úplně nějakýhokoliv návrháře. Můžete si uhodnout, koho chcete. Guess. Moje oblíbená značka. A stály 140 korun. 140 korun. No a pak jsem tam někde jako pobíhala, zapomněla jsem na ně, odešla jsem a doma jsem si vzpomněla, říkám, kurně, já jsem si to věděla, že v tom sekáči jsem se chtěla ještě k něčemu vrátit. No nic. Vrátila jsem se tam od pár dní později, protože moje kamarádka chtěla obejít moje sekáče, protože jí rozčiluje, když tady říkám, že něco stalo 5 korun, tak vždycky chytne slinu. Tak jsme tam jeli a džíny tam pořád visely a zlevnili je na 70 korun. Takže vidíte, že já jsem si přitahla džíny, bílý, stmavý rifloviny s dírama a ještě za tu cenu, která už jako mi vyhovuje. Další kauf byl, když jsem přinesla jakože tuhle semišovou vestu že, na ježdění na koni samozřejmě, jo, která jako úplně se mně hrozně líbí, má cvoky. No ale je to velikost asi 54, já mám 38. Jo, mě to vůbec nevadí, ale jo, skeptický prska, ježišmarja, ty to je obrovský a já, no mě to papa vůbec jako nevadí, mě to jako vyhovuje, já se aspoň můžu v tom jako hezky hejva, můžu se to navlíknout pomalu i na zimní bundu a, říká, a zase něco brbla, já říkám, no jo, tak já příště, až tam pojedu do toho sekáče, tak si objednám prostě svoji velikost. No, takže co myslíte? Samozřejmě další návštěva sekáče, kožená vesta, úplně přesně na mě, velikost 38, úplně nová kůžička, parádička. Takže pan Katajama je spokojen, už mám vestu i ve své velikosti. A, no tak to by jako stačilo. Vlastně ten zákon přitažlivosti jako má spoustu různých jako věcí a tak. Ale vždycky je důležitý, jak si správně přát, jo. Máte na to mraky všelijakých jako kurzů a všeho možného, ale pořád, jako, pořád to vidím s lidma, že když mají vědět, co chtějí, tak prostě nevědí. A řeknu, no a co byste chtěla místo toho? No, aby mě to nebolelo. Takže paní to bolí a místo toho chce, aby to nebolelo. No, tak v tom je opravdu velký rozdíl. Jo, to není, co chcete. Vy chcete, abyste to měli třeba jako funkční, pohyblivý, malý, velký, já nevím, to jedno. Každopádně, prostě, jakmile víte, co to je a co to chcete, tak vlastně tím zadáváte tu objednávku. A tím, že si řeknete jako jo, jo, to je ono. Jo, takhle, jo, jo, jo. A nejste k tomu nějak připoutaný, není to prostě, že lpíte a všechny ty ostatní jako nežádoucí prvky v tom přitahování, tak se to prostě jako uděje. Jo, takže takhle já chodím a sbírám. A ty ještě něco jsem to minule zase si takhle... Jo, pak bylo jako, to bylo taky vtipný, protože já jsem si koupila v sekáči, já jsem strašně chtěla, že jo, furt farmářský lacláče džínový. A ten den, kdy jsem vlastně jela s tou kamarádkou, tak měla jsem právě lacláče, který jsem si koupila a doma jsem zjistila, že jsou těhotenský a já už jako mám svoje břicho. A ty těhotenský, oni vám udělají břicho, i když nemáte žádný břicho. Takže jsem je jako jela vrátit. A vtipný bylo, že tím, jak jsem je vezla, s tím, že je jedu vrátit a že si budu muset koupit nový, tak v tom prvním sekáči, kde měli ty bílý džíny, tak prostě měli tyhle lacláče. Veliký, ty jsou mi zase veliký, ale to mě vyhovuje. Takže já jsem vlastně jako jela s tím, že tady ty jedu vrátit a že teda si budu muset sehnat nějaký nový a oni už rovnou čekali, až jako si tyhle nový jsem si koupila a tam ty jsem došla vrátit. Jo? Tak to je jenom takový vtipný jako o přitahování. Vtipný jako o zákonu přitažlivosti, třeba vás to zase nějak inspiruje. Vy, kdo jste vydrželi až sem, tak vám děkuju, budu se těšit na vaše komentáře. Nezapomeňte, že to je jediná moje výplata. Mějte hezký den.